ileus. Ileus je choroba, která jinými slovy můžeme ji označit jako střevní neprůchodnost. Je to nemoc, která se řadí mezi náhlé příhody břišní. Je to situace, kdy tedy díky té střevní neprůchodnosti je porušená střevní pasáž a toho nemocného bychom našli vlastně rozepnuté střevní kličky nad tou překážkou. Ileus je až na jednu výjimku spíše chirurgická otázka než interní, nicméně musíme se o ní také lehce zmínit. Ten pacient při ileu je v každém případě ohrožený na životě a musí tedy se začít ta choroba adekvátně léčit. Ten ileus dělíme podle etiologie, co má podle toho, jak vzniká, na takové tři typy. A to je ileus mechanický, pak to je ileus neurogenní a ileus cévní. Ileus mechanický se ještě dále pak dělí a vzniká ileus, tedy mechanický obstrukční, to znamená, že ten průsvit toho střeva je ucpán jako kdyby nejčastěji tedy buď uvnitř, to znamená třeba stravou, to bývá vidět často u seniorů, kteří mají zhoršenou vlastně funkci chrupu, takže různé potraviny, které hůře rozkoušou, tak právě mohou se na sebe jako kdyby pak nabalovat ty další zbytky stravy a vlastně potom ucpe to střevo. Může to být způsobené třeba nějakým parazitem, může to být způsobené nádorem, který roste vlastně ze sliznice dovnitř do toho střeva, nebo to může být nádor, který roste ve stěně střeva, anebo také ten obstrukční ileus může být způsobený, pokud mě střevo vlastně se utlačí zvenku, buď nějakým zase nádorem z jiného třeba orgánu, který je blízko, nebo to může být třeba způsobeno srůsty po proběhlých operacích. Pak máme ileus strangulační, ten si můžeme představit tak, že vlastně to střevo se vlastně se svým závěsným aparátem sevře nějakým objektem zvenku. To je třeba kýla, typicky kýla a uskřenutí kýly. Tam zase vlastně to může být také způsobeno srůsty vlastně po předchozích operacích. Prostě to střevo je s tím závislým aparátem nějakým způsobem sevřené. Pak ještě rozlišujeme volvulus a invaginace. Máme je tady na obrázku. Ten volvulus, to je obrázek vpravo. Vidíte, že vlastně jako kdyby ta střevní klička se obtočí kolem své osy, kolem do kolečka, takže v podstatě sebou vezme rovněž cévy a nervy, které tam probíhají a vlastně v tom zaskřípnutí té části tady dole vlastně dochází tedy k poškození té vitality toho střeva. A pak ještě máme invaginaci, což je tento typ ileu, kdy vlastně jedna část střeva se jakoby vsune do druhé části střeva a že vidíte, že vlastně tady v těchto místech tím, jak se vsouvá, tak zase se vsouvá s tím svým závěsným aparátem a zase dochází tedy k utlačení těch struktur a k poruchám peristaltiky. Vidíte, že tady je vlastně zúžené docela dost významně, takže ten pacient má problémy, které má. Zde máme ještě na obrázku jednou ten volvulus. Vidíte, že se vlastně podél té osy to střevo jako kdyby otočí kolem do kolečka, jako když bych dělala třeba něco zamotávala, třeba nějaký špagátek, tak podobně to vypadá. Tady vidíte vlastně tu invaginaci, to znamená vsunutí jedné části střeva do té druhé. Druhou skupinou je neurogenní, také jinak funkční ileus. A to znamená už z toho názvu,
že je postižená funkce díky nervovému zásobení střeva. A my rozlišujeme dva podtypy, a to je paralytický ileus a spastický. Ten neurogenní ileus se jako jediný z těch vlastně tří léčí interně, protože tady bychom si vlastně chirurgickou léčbou v podstatě nepomohli. Ten paralytický ileus znamená, když je nějaká paralýza, tak to něco, o čem hovoříme, že je v paralýze, tak je ochrnuté v uvozovkách. To znamená, že tady v tom střevě došlo ke ztrátě té inervace střeva a díky tomu, že došlo k nějakému postižení nervového zásobení, tak to střevo vlastně ztrácí hybnost a ztrácí tonus. Ty střevní kličky jsou jakoby rozšířené, jsou jakoby ochrnuté. Typicky ten paralytický ileus můžeme potkat po nějakých příšních operacích, po při zánětech peritonea, peritonitidách, při poranění břicha. Někdy bývá komplikací při žlučových nebo ledviných kolikách. A vlastně opakem paralytického ileu je naopak spastický, kdy vlastně to nervové zásobení je jako kdyby mnohonásobně silnější, než je norma. Vzniká tedy spasmus, to střevo, ta svalovina se jako kdyby stáhne, jako dochází do křeče. Zase to může být způsobeno třeba chorobami nervového systému, jako jsou třeba meningitidy při poranění míchy a podobně. No a třetí tou skupinou je ileus cévní, kdy ten je vlastně z těch ileů jakoby nejhorší, co se týká prognózy toho pacienta. Tady dochází vlastně k zástavě toho tepeného zásobení, zásobení střeva tepenou krví. A dochází v tom důsledku ke vzniku ischemie a následně k nekróze. Tady vidíte vlastně celé masivní vlastně postižení kliček tím cévním ilem. Toto jsou ty vitalizované kličky, které v podstatě je nutné zresekovat a ten pacient dost často s tím cévním ilem končí fatálně. K tomu ucpání té arterie, která zásobuje tenké střevo, což je horní nebo dolní mezenterická tepna, tak často dochází nějakým embolem nebo trombem a bývá to třeba při chorobách srdce. Zde si opět dovolím poznámku k fibrilaci síní, kde jsme o tom hovořili, že při fibrilaci levé síně vznikají takové různě velké tromby, které potom tím arteriálním řečištěm jsou doprovázené, ta krev vlastně to vezme sebou a záleží, kam ty tromby vlastně po organismu v úzovkách střelí, to znamená, jestli do mozkových tepen, pak to udělá cévní mozkovou příhodu, nebo do tepen a do tepny dolní končetiny, pak to udělá akutní tepenní uzávěr, nebo to může právě způsobit třeba právě ten cévní ileus, když to vlastně jakoby ten trombus, ten embolus projde do té mezenterické tepny. A podle toho, jak velký ten embolus je, tak podle toho uzavře různě velkou větev té horní nebo dolní mezenterické tepny a podle toho je tedy ve výsledku rozsah nekrózy těch střevních kliček. Jak vypadá klinický obraz? Pacient, který má mechanický ileus, to jsme hovořili o tom, že to je ten obstrukční nebo strangulační, to znamená, je to ileus, který tedy vzniká v důsledku ucpání vlastně lumen průsvětu střeva, buď nádorem nebo nějakou potravou a podobně, tak ten pacient má náhlou kolikovitou bolest břicha. Ten pacient, pokud ta překážka, pokud to střevo se ucpe někde v té horní části, tak bude zvracet. Pak také se stává později, že zvrací jakoby střevní obsah, to pak se říká mizerere. Ten pacient má, pokud je ucpané střevo v těch nižších etážích, tak má zástavu plynu a stolice. Ten pacient má ale typicky vzedmuté břicho a na tom břiše bychom mohli vidět takové nápadné známky usilovné peristaltiky.
To znamená, že naše tělo se zase snaží si pomoct. A ta usilovná peristaltika je o tom, že vlastně nad tou překážkou to střevo se snaží jako kdyby zesílením peristaltiky procpat tu ucpávku, prorazit to, aby ta pasáž se obnovila. No a pokud tomu pacientovi nepomůžeme, a protože on většinou se to střevo samo jakoby nevyléčí, tak dochází k metabolickému rozvratu a k úmrtí toho pacienta. Ten neurogenní ileus, tam jsme říkali, že máme paralytický a nebo spastický. U paralytického ileu, kdy to střevo vlastně dochází k jeho obrně, k jeho ochrnutí, tak ten pacient má jako kdyby pocit, že má vzedmuté břicho, to břicho ho bolí, ale pokud přiložíme na břicho frendoskop, to tam slyšíme takzvané mrtvé ticho. To znamená, že neslyšíme v tom břiše vůbec nic. Dochází k zástavě plynů, zástavě odchodu stolice a vlastně neslyšíme žádné peristaltické pohyby. Normálně, když přiložíme frendoskop k břichu, tak slyšíme takové lehké jako škrundání v tom břiše. To jsou známky právě pohybu střeva. U paralytického ileu neslyšíme vůbec nic. V těch pozdějších fázích pak pacient zvrací. Typicky viditelné to je u pacientů po operacích, po vlastně zákrocích celkové anestezii, kde tam právě často dochází k té, jakoby k nějakému tomu částečnému nebo úplnému ochrnutí vlivem těch léků a vlivem vlastně zásahu do dutiny břišní. Ta střeva na to reagují prostě tou paralýzou. Takže u těchto pacientů pak vidíme, že třeba zvrací atonický obsah. To znamená, že ani žaludek úplně jako správně nefunguje a je potřeba tedy to zaléčit. Budeme říkat pak dál, které léky ty pacienti dostávají. U toho spastického ILA tam je zase naopak, ta peristaltika je naopak velice usilovná, dochází k té křeči a té hladké svaloviny. Ten pacient má kolikovité bolesti, tam ta usilovná peristaltika, jak to střevo, jakoby je křečovitě stažené, ten pacient zase bude zvracet. No a cévní ileus, říkala jsem, že z těch ileů asi takový jakoby nejhorší je pacienti a je nejzákeřnější v těch příznacích. Ty pacienti mají náhlou krutou bolest v břiše, ta bolest je až šokující. A ta bolest, což je právě v tom to zákeřné, zhruba po 2 hodinách poleví. U těch pacientů totiž to může imitovat, že si řeknou, aha, tak já jsem snědl něco špatného, proto mi začalo bolet břicho. A ono po 2 hodinách přestane, tak ti pacienti nenutí je vyhledat ta situace lékaře, což je špatné, protože dochází k rychlému rozvoji peritonitidy, to znamená zánět pobřišnice. A dochází k sepsi, dochází k rozvoji septického šoku a ty pacienti a tedy dost často potom na ten cévní ileus umírají. A ti pacienti zrací, mají melenu, dochází tam tedy k té zástavě té pasáže, no a dochází tedy k těm známkám toho šoku, to znamená, snižuje se krevní tlak, zrychluje se puls, ten puls je nitkovitý, ty pacienti hypoventilují, mají takové prkeně stažené břicho, to je známka právě podrážení peritonea, zánětlivého podrážení peritonea. A ti pacienti jsou celkově schvácení, jsou neklidní a vlastně posléze tedy přichází úmrtí. Dost často, i když ti pacienti se pak dostávají do nemocnice, tak ten stav stejně je relativně často zatížen vlastně nějakým vlastně fatálním koncem. A jak uděláme diagnózu ileu, tak určitě anamnéza, fyzikální vyšetření a vyšetření břicha. Zde určitě si pamatujte, v břišní medicíně je významné vyšetření per rectum, protože vlastně tam je bolestivé vyklenutí Douglasova prostoru. Ten pacient to velice bolestivě, nepříjemně vnímá. Poslech určitě, zase pokud bychom měli ileus mechanický, tak napřed tou překážkou byste slyšeli frendoskopem takovou usilovnou peristaltiku. Naopak, pokud máte ileus paralytický, tak budete slyšet naprosté nic, naprosté ticho v tom břiše. Pak se samozřejmě dělají zobrazovací metody,
A zase si opět pamatujte vyšetření, které je rentgenové, je to nativní snímek a říká se mu vyšetření na hladinky. Nativní znamená, že se nepoužívá kontrastní látka. Vy nesmíte dát nic per ostom pacientovi. A co je důležité, tak se tedy snímkuje a vlastně v těch rozepjatých kličkách je vlastně vidět tekutina a nad ní se utržuje vzduch. A toto vyšetření je typické právě pro ilózní stavy, takže jakmile se pošle pacient na snímek na hladinky a je tam tento nález, tak je to známka, že se jedná o ileózní stav. Pasáž rentgenologicky se dneska už téměř neprovádí a pokud tak určitě ne v akutním stavu, kde je fakt jako podezření na ileózní stav. Případně až posléze po zaléčení by se mohlo provádět. Určitě také ultrazvuk, nicméně ty hladinky jsou natolik signifikantním vyšetřením, že mají, jakoby hrajou prim. Těm pacientům se také nabere krev, vyšetří se standardní vyšetření, jako je krevní obraz, sedimentace, vyšetří se klasicky biochemické vyšetření a vyšetří se hemokoagulační parametry. Jak je teda léčba? Pacient, který přichází s mechanickým ilem, tak tam je jednoznačně léčba chirurgická. To znamená, u obstrukčního ileu, kdy došlo k ucpání střeva, se ta překážka odstraní, to znamená, že střevo se otevře, překážka se vyjme, střevo, pokud to jde, tak se znova zašije. V případě, že to způsobí tu překážku nějaký nádor, tak ten nádor se zresekuje a podle situace se buď sešijou ty dva konce střeva k sobě, vlastně anastomóza end to end, anebo se vytvoří těm pacientům stomie. A zase podle situace buď stomie dočasná, aby došlo vlastně k obnovení střeva k zahojení a posléze se to střevo zpátky zanořuje a obnovuje se pasáž, anebo pak ten pacient může mít i stomii pak trvalou. U strangulačního ileu tam jsme říkali, že to bývá to střevo stlačené zvenku nějakou strukturou, buď to bude třeba pomocí, bude to v podobě třeba kýly nebo srůstu, takže ty srůsty se musí rozrušit. V případě kýly se vlastně zase zresekuje ten obsah toho kýlního vaku a střevo se tedy opět zase podle aktuální situace buď našije zpátky koncem ke konci, nebo prostě se provádí podle toho, co se tam stalo, jak vypadá ta aktuální situace v břiše. Může zase provést nějaká třeba stomie, ale to všechno fakt záleží na tom operatérovi a na aktuálním stavu u toho pacienta. Neurogenní ileus se řeší pouze interní cestou, konzervativní léčbou. Zde bychom chirurgicky nepomohli, tam není co chirurgicky řešit. Řeší se to tedy zavedením nazogastrické sondy právě na evakuaci žlučního obsahu, který bude atonický, to znamená, že i žaludek postupně ztrácí svůj tonus, protože on nemůže posouvat vlastně to, co tvoří dále, protože dál to je nefunkční a ten pacient zvrací, tak aby nezaspiroval, tak se zavádí ta nazogastrická sonda. Platí, že ten pacient nedostává nic per os, protože pokud nefunguje střevo, tak je naprosto nelogické do toho pacienta posílat ústy cokoliv, i tekutiny, když to prostě dál jako nemá šanci se dostat, protože to střevo nefunguje. Tím pádem veškerá nutrice a veškeré tekutiny těm pacientům se hradí parenterální cestou, to znamená po tu dobu, když to střevo začne zpátky fungovat, ten pacient dostává tedy ideálně vaky all in one. Dostává prokinetika, znamená léky, které podporují správný tonus toho začátečního systému, což je třeba cerukal. A pak dál dostává léky, které označujeme jako parasympatomimetika, což jsou léky, které podporují účinnost parasympatiku, to znamená, že podporují právě peristaltické pohyby ve střevě. A zde ten pacient dostává intravenózně syntostigmín, anebo pak v tabletkách ubretit.
Viděli byste po operacích, že dost často ti pacienti ten úbrety dostávají per os. Právě to je kvůli tomu, že nitrobřišní operace vedou obecně k určité, třeba mírné paralýze střev. Ta střeva jsou taková, jako kdyby lenivější, a je potřeba, aby ten pacient vlastně se hýbal, protože pokud se hýbe pacient, hýbe se i střevo a pracuje. Pokud se pacient nehýbe, střevo nám také zleniví. Takže po té operaci potřeba ty lidi, aby se vstali a chodili, případně podpořila ta pasáž těmito parasympatomimetiky. U naopak spastického ileu, kdy to střevo je v takové té křeči, v tom zvýšeném spazmu, tak se podávají léky, které ten spazmus ruší, takže nějaká spazmolytika. Pokud bychom podali nějaké tyto léky z typu syntocyklin, tak bychom mu významně ublížili. Takže pamatovat si sympatolytika, to znamená léky, které ruší křeč nebo spazmus. Cévní ileus opět jednoznačně chirurgický zákrok, a to velice rychlý chirurgický zákrok, protože čím déle tam ta nekrotická část toho střeva zůstane, tím spíše je pacient ohrožený vznikem sepse, protože ta devitalizovaná část střeva vlastně, pokud tedy je nekrotická, tak je porušená střevní bariéra a vlastně do systému, do těla toho pacienta se pak dostávají vlastně jednak toxické látky a jednak také samozřejmě bakterie, které ve střevě máme, a takže vlastně vzniká jako kdyby tedy sepse, septický stav. I tak, jak jsem říkala, ten cévní ileus je ale zatížený velikánskou mortalitou, to znamená, je tam velká, velká úmrtnost a opravdu čím rozsáhlejší ten cévní ileus je, tak tím menší ten pacient má a vyhlídky na přežití, na vlastně dobré zvládnutí toho svého stavu. U toho cévního ileu se může někdy dělat takzvaná embolektomie nebo trombektomie, znamená, že se ten embolus nebo trombus odstraní z té mezenterické tepny, nicméně, ale to už je takové jako prostě ten stav je tak závažný, že to střevo se prostě musí celé pak ta část opravdu zresekovat. Jak jsem zmínila, ileus tedy patří spíše do chirurgie, takže proto se v tom vnitřním lékařství mu nebudeme mnoho věnovat, nicméně, ale tedy ten neurogenní ileus patří jakoby do interny, proto jsem považovala za důležité trošičku o ileu pohovořit. Já vám děkuji za pozornost.